nejrávat pondělí. Vůbec Takže ani jo. říkám, tyhle, tohle to už není nic pro mě. Tak, Warner Bros. Flash. No, tam trošičku překačky byly. U toho loga. Jak si říkat. A spíš v tom engine, protože to není úplně optimalizovaný, dělal to pro nějaký malý tým. No počkej. Digital Foundry k tomu pro něco psali. Enter. Oh. To asi si ten. Asi si ten. No, tam jenom titulky. Jo, ok. Oh, tak to už je celou mochu. Zbývá to. Hi, I'm Thomas Anderson. Like many of you, I work with computers. Outside the limitations of the real world. But computers are also mirrors. Reflecting back who and what we are and the choices we make, the worlds we build. Ten skutečný ty vole. They also confront us with questions about why we want to choose this. To mi chci říct, to je engine, jak tam chodí. Po to je video. No, engine. Ty kráv. Tohle už upadá jak filmek, až to je to engine, ty vole. What is real? Tohle film. How do you define real? For instance, tohle film. Ne. No, něco, no jo, něco je film. Tyme, tam to přechází plynule mezi filmem a tím, to nevíš prostě. Já bych řekl, že to je právě engine, to je to, tyma, toho křesla. Něco, no, to je engine, no, ale je to hustý. Ty král. Hi, I'm Keanu Reeves. Jo, tohle film. Jo, v tom zrcadle. Ale něco je prostě... Ty krávo. Z dálky je trošku horší, ale zblízka ten ksicht. Tak to je moc. Tak tohle si budu pouštět ještě hodně krát. Ty krávo, ta honička. Protože ještě nejsem, já jsem teprve u té holky. To vidíš, to bude hned. Jsi prvě. Tak to hrajem filmy, už hrajem filmy. Kecka. Potřebuji celou hru. Ty krá. Jako to, kdybych mi pustil jako film před 10 lety, tak bych si řekl, že to je to normální jako film. Buď to se začne jíst, vole, co budou vyrábět. Slušný. Jako ještě ten pocit té jízdy ještě úplně jako... Ale jinak dobrý. Nemůžu. Tyhle, tak tyhle, ty, jako ta mimika, tak to je slušný. Tak on už trošku tomu jako napovídal, že to bude budoucnu dobrý. Ty totální film. Že šok. Tu to hraje s cílem, jo. Aha, to hraju, jo. Ty kráv. Ty kráv.
dobře, ty vole. Ty vole, oh. To je přesně Detroit. Ty vole, jáš prdel. Jo, tak ta přední kamera je boží. Slušný Atari, ty vole. Ty vole, tak pozor, ten pohled, z vlastního pohledu, tak to je nejvíc. Ty krvávo, prej se to cuká, ty vole, prdelné, to je tak kráva. Big gun, jo. Ajajaj, ty tohle. Tak, to bude sranda nějaká lidka. To bude sranda. Krávo, ten joypad předvádí. Nazdar. Těším se, to je super, tyhle. Jako ta animace těch ksichtů. Musím říct, tak počkej, co čít se na konci. Aha. Zbíravení. Král, ten traffic systém. Tohle. Řekni to. Aha, jo, jasně, takže. Je skoro jak ta křižovatka, jak jsi dneska točil. Jasný. Ty vole, světla, všechno, ty vole, všechno, že to tam počítá věcí. Ty jera. Tam je ray tracing i. Ty vole, málo objektů to počítá, málo. Kam se hrabe Cyberpunk, co? Ty král. Na konci. O, ty vole. No tak, na konci je volná chůze městem. O, tak toto na Cyberpunk se může jít. Ty vole, je to hustý. Ty král. No tak.
těch objektů. Tam je toho mraky, tyjo, do dálky, jo, totálně, že jo. Už chodíš. Jo. Ty auta teda... Zkus vyletět do výšky. Vyletět, přijak. No, trouhelník. Jo, fly. A vidíš, jak daleko to počítá. To je strašné. Tam normálně vidíš, u čeho jezdit auta třeba 2 km od sebe, tam nechápu. Tak to je slušný. Ty vole, teď já jsem hrál River Ride, ty vole. A tady vole. Pacpana, Pac-mana, vole. To řídit auta. Auta dořídit. Píčo. Nasadit auta. Pozor, systém, tady je už nějaký ještě nastavovačky. Normálně sedni do auta. Ty krása, cože? No to já? Jo, drive. Doma. Tak to je pecka. Počkej, ale... Je tam i... Ty krá... Ty stíny. No to je skvělý, ty vole. No kam se fakt nebe sajbat? Tady slušce. Ou. Bože, kála rozmácená. Ale jak je rozmácená? Ty vole. Já jsem se nebudu rád. Jo, trošku mám haunou promáčku, máš pravdu. To by uletěl na hodně. Ty krávda, dobrý. Ty vole. Tak jako... Tak tohle je pěkný, ty vole. Ty vole. A toto nedělalo prý žádný velký stroj, a toto dělalo pár lidí. Tam není předmět, který bys nemohl zlikvidovat, ale v tom, jo. Ty... No, je to hodně, už se o kousek blíž tomu realismu. Hodně. Jako při tom točení, jakoby těch 60, no, ten... tam není jako, ale je to pěkný, tyhle. A ty první vlaštěvka, tyhle. Oh, teď se nabral do stromu to zrcátko, jak mi uletělo. Tak to je pěkný. Aha, auto je něčiný, nazdar, vole. Ale ty destrukční zemi jsou dělaný hezký, tak víš. No, dobrá ukázka. Pěkný ty vole, tak to jako musím říct dobrý, vole. Ty krás. Zase posunul, počkej, zkusím černou. Policajty. Taký keci? Jo, pardon, chci lítat. Aha. Ty vole, ty odrazy, ty vole, těch. Ale nefungují vibrace z nějakého důvodu. Jo, mě jo. Mě ne, právě. Počkej, vlítno, co nevím, jestli to půjde. Ty kráte, vidíš fakt 2 km do dálky, ty vole, jako. To je brutál. Ty kráte. To je něco. No. Chápeš to? Že jsi to vyskočil. Víš, kolik to musí to počítat, vole? Neskutečný, vole. A to je teprve jakoby začátek, první taková jako ukázečka toho. A ty pětničky, co to asi bude umět, jako kolik to bude.
Počkej, až ty tracky tam budou mě dělat nějaký ty vole. Super. Super. No, co jsi říkal na ten Quantic Dreams, na ten Star Trek, ne Star Wars. Je to dobře, ne?